naše dvouňatá komenta, legendary Mr. Freestyle, Mr. Tomáš Zejda. Nazdárek, máme tady krásný prosluněný den. A já jsem tady dostal od lokálu tip na jeden trailík, takže jsem ho přijel vyzkoušet. Takže tady můžete vidět, takhle to tady vypadá. Tamhle to začíná takovou malou lávečkou. Taková hrabanka, ale trošku přehrabaná. Já už jsem se tady byl podat pěšky, takže je tady pár kopenek, takhle mini odpal do stráně, takového tráníčko. Tady svítí sluníčko, tady vidíte ještě takovou ranní námrazu, takovou zmrzlou rosu. Jasně, takže prvně si to takhle proběhneme, protože je dobrý se mrknout celá jak, aby mě něco nepřekvapilo. Nikdy jsem tady nejezdil. A vím, že někde tady minule, když jsem šel pěšky, jsem viděl, tak už je to pryč. Tamhle byla takováhle zátarasa, vstup zakázán, bylo to tady na dopadu. No takže samozřejmě jsem to nechtěl tady takhle přijel odpálit a napálit to rovnou do nějaký značky. Tady brutální zázemí. No a tady je taková druhá lajnička. Takovýhle boule. Jo, tady jak vidíte, tady to můžete odpálit doleva, doprava, malý tráňo, velký tráňo. Je tady toho opravdu spousty, takže si to tady trošku najezdíme. Jdeme zpátky pro kolo. Tak můžeš hezky, hop. Můžeme hasky. Hopla. Budu připravený. Trošku rychlejší je jízdě přes tím. Kopírovačka. Dokonalý. Tak jedeme zpátky nahoru. Tentokrát to vezmu tady po cestě. Tak ten druhý trail, ten je tady. Ten začátek byl ještě takový. Tak mi hasky dal trošku myšku, dobrý. Ten začátek byl také ještě rozestavěný, takže to tam vynechal. Hasky už je nachystány. Tak je to taková fakt houpačka na každou jízdu. Je to baví čím dál tím víc. Pěkně odpálit z toho bounru. Tady ten transferek, ten bude dobrý, no, ale jako mohl bych si ho tam jednou poslat tady aspoň do toho trávníku, ale tam dole je teda jsou pěkný keře s trnama. Tam by to mohlo být bolestivý. Tak můžeš hezky. Jo, tak ten si teda hnedka s dropíkem takhle. To je pěkný. Pěkně mi to jen ňouklo.
Jsem se trošku rozvášnil, jak jsem viděl hezkýho. Tak co, dám si ten transférek nebo ne? Hopla hopla. Hodně dobré, hodně dobré. Tak si dáme ještě jednu jízdu. Musím říct, že by to docela chytlo. Hezky, tak můžeš. Takže doufám, že brzy bude nějaká brigádka. Tady trošku poladíme. Hlavně pořádně zajezdíme. Ten bounerlock je fakt skvělej. No, tak tohle měla být poslední jízda, ale dám si ještě jednu a zkusil bych Anternos Boneru a Warspin tady z toho upper boxu, tak to by mohlo být tak nejlepší verze na závěr. Nechci moc vymýšlet blbosti, ale tady by rozhodně byla i skvělá 360 tady z toho upperu a celkově si tady trošku víc ohmatat. A nic, tak já už zase šlapu nahoru. Tak klasicky jsem se nepodíval na GoPro. Začátečnická chyba. No samozřejmě jsem si stahoval tady nějakou fotku na Instagram. No a překlikl jsem se a dal jsem si to na time wrap. Takže ta jedna jízda má asi 8 sekund. No a nic tam není vidět z těch triků. Takže šlapu zpátky nahoru. Ať to dám konečně na ten záběr. To počasí je úplně dokonalý. Tak jo. Aha, tak pes si to odstartoval sám. Hopla, hopla. Dokonalý. Je to z nuly. Postupně graduje. Zabírá to otáčky tady. Tak to byl nemalý závěr. Klasicky jsem si jel na báro pomalejc, no ale pak už mi tady chyběla rychlost, že? Tak tady jak přesně to bylo. Moc hezký. Tak jak už jsem zmiňoval, tohle byla moje poslední jízda pro dnešek. Určitě se sem vrátím. Vrátím se sem s lopatou hlavně, aby jsme doladili ty poslední skoky. Všechno tady pěkně doladili, protože je to opravdu, ale opravdu hodně zábavný. Je tady spousty možností, které se tady nabízejí na nějaký větší triky. Dokonce bych se nebál říct, že by to šlo jezdit i na pevňáku. Jako samozřejmě na dirtjumpovým pevňáku. Takže uvidíme, jestli tady neuděláme třeba nějakou výzvu. Dejte klidně vědět, jestli by se vám to líbilo. A já teda letím rychle vyměnit řídítka za kočár a pokračovat v tomhletom nádherným dnu. Díky, čau! A zase snad brzy na viděnou. Tak jak jsem zmiňoval, chyběla mi lopata, takže tu je. Jsem na nákupech v lokálním Matu. Tady tu srdcovku za 220, takováhle krasavice. Tak se mluvím s borcama, o víkendu jdeme makat.